je Monika Leová, číslo 4. Monika Leová je obyčejná holka, která pochází z Dvořiska u Chocně, studuje vysokou školu ekonomickou a má trošku živný oči. Tatínek pochází z Vietnamu a maminka je Češka blondětá. Chtěla bys si žít ve Vietnamu, kdybys měla tu možnost? Jako na pár dní je to super, ale určitě bych tam žít nechtěla, protože i vlastně pro ně jsem tak trošku víc evropská, protože jsem asi o dvě hlavy vyšší než oni.